Dámské sjezdové lyže Rossignol Unique 9, u kterých dámy ocení především pestrý a atraktivní design. Tento model navíc pochází z kolekce Light Series, u který jedna lyže váží pouhých 1,5 kg. Tím, že jsou lyže lehčí konstrukce, tak jsou vhodnější spíše pro začínající až středně pokročilé lyžařky, jelikož se jedná o měkčí model, který je dobře ovladatelný a je vhodný pro celodenní klidné lyžování. Co se týče parametrů, tak je při délce 157 cm použit rádius 13 metrů, je to tedy krojením vyloženě univerzálka pro celodenní lyžování. Tento model najdete v síti Sportissimo.